Milí poutníci, vzácné televizní diváci, drazí bratři a sestry. Jako první biblické čtení jsem dnes vybral úryvek z knihy Kazatel, který se mi líbí pro nádhernou poetičnost, ale taky moudrost. Když mluví o mládí a stáří, o životě bezstarostném i o těžkostech, které nemáme rádi, ale oni stejně přicházejí, nechce mladému člověku kazit radost, ale vyzvat k moudrému nadhledu, k zodpovědnosti za budoucnost, postavení do reality. Dnes slavíme svatého Václava, který jako mladý člověk stál v čele naší země a ukázal dobrý smysl pro realitu i zodpovědnost za budoucnost národa. Ukázal, že bázeň před Bohem nemá nic společného se strachem, ale vede k zodpovědnosti a moudrosti. Já jsem k nedávnému začátku školního roku poslal věřící mé diecéze list, ve kterém jsem vyjádřil určité obavy o děti malé i velké, ale i povinnost dívat se do budoucnosti a jednat zodpovědně jako ti, kteří hledají moudrost před Bohem. Některé myšlenky dnes zopakuji. Právě kvůli naší odpovědnosti za národ svatého Václava. Často se mluví o problémech dětí, které jsou odlišné od problémů našeho mládí. Mluví se o nesoustředěnosti a depresích, o nadváze a nedostatku fyzické zdatnosti, o tom, že přes velké užívání komunikačních prostředků mají problém s komunikací, s počítáním či užíváním selského rozumu, pochopením obsahu dalšího textu, než je SMS-ka. Řada z nich má problém i s vlastní identitou. Nestrkám všechny do jednoho pytle a vím, že mnohých se to netýká, nebo ne ve stejné míře. Vidím i mnohé, kteří jsou důvodem k radosti i naději. A děkuji všem rodičům i učitelům, kteří na tom mají podíl. Nebyli bychom však dobrými lidmi, kdybychom nemysleli na pomoc slabším. Odmítám poraženecký postoj, že se s problémy nedá nic dělat. Ani nepočítám s kouzelným proutkem. Klíče k řešení máme. Vím, že rodiče mají mnoho starostí, ale není pro ně nic důležitějšího, než výchova dětí, dokud je mají doma. Hlavním nástrojem je samozřejmě dobrý příklad dospělých. Vzájemná láska manželů a jejich čas věnovaný dětem. Nepřehlédnutelný význam má přítomnost otce i matky i příklad jejich spolupráce. Podobné je to u učitelů. Čím lepší budou učitelé a jejich spolupráce s rodiči, tím méně bude třeba dětských psychiatrů. Odborníci říkají, že jedním z důvodů depresí je příliš mnoho informací, které nejsou zpracovány. Děti potřebují, aby jim rodiče naslouchali. Ale nejen na půl ucha, aby jim pomáhali nacházet odpovědi na jejich otázky. Protože je důležitější to, čím děti jsou, než to, co mají. Je třeba jim dávat zakusit, že jsou především milované takové, jaké jsou. I když to neznamená, že se nemají snažit být lepšími.
nutně potřebují rozvinout osobní přátelství s Bohem. Protože bude-li Bůh opravdu přítomen v jejich životě, nebude je trápit samota. Potřebují objevit, že Bůh je miluje a záleží mu na nich. Že na lásku se odpovídá láskou, že láska není jen cit či vášeň, ale i vůle chtít dobro pro druhého, že láska je šťastná, když dělá šťastnými druhé, že je velkorysá a nezastaví se ani před obětí. Důležitá je společná modlitba v rodině a vlastní příklad modlitby i účasti na mši svaté. Rodiče jsou v očích dětí věrohodní, když se snaží plnit, co při křtu dětí slíbili. Totiž, že je vychovají ve víře, že jim zajistí náboženskou výuku. Když se dítě narodí, je plně závislé na matce. Pak přijde čas, kdy opakuje to já sám, a kdy spolu s otcem pak poznává široký svět, v pubertě se potřebuje vymezit proti rodičům, vyjasnit si svou identitu a pak chce něco dokázat, něčím být. Je úspěšný, udělá kariéru a buduje majetek. Ale zralým člověkem se stane až tehdy, když objeví druhou polovinu světa a daruje se vším, co je a má manželovi či manželce. Ne, když si pořídí partnera, jako by to byl jeho majetek, či zařízení pro výrobu štěstí, které se vymění, když neplní očekávání. Někteří se mohou darovat Bohu ve službě církvi, ale vždy jde o zralost spojenou s darováním sebe. Zdá se, že kult věčného mládí a přílišné soustředění na sebe brání skutečnému dozrávání lidské osobnosti. Když objevíme u někoho z dětí mimořádný talent na sport či hudbu, hledáme pro ně nejlepší učitele. Každý, kdo se narodí, má talent být mužem nebo ženou. Pomáháme jim dostatečně rozvíjet tento jejich talent, aby z nich vyrostly zralí muži a zralé ženy. Jako se trenér neptá každou chvíli, jestli to svěřenci ještě baví a jestli nechce měnit druhý sportu, ale vytrvale ho doprovází na náročné cestě a stále povzbuzuje, tak to má dělat i rodič ve výchově. To už neznamená, že bude bezohledný, když narazí na problém. Děti malé i velké potřebují v jejich hledání a zhání stálou oporu a ujišťování. Všichni používáme komunikační prostředky, které nám přinášejí mnoho dobrého, ale musíme být jejich pány, kteří je umí i odkládat. Ne jejich otroky, kteří jsou na nich závislí. Často se oháníme svobodou, ale abychom byli skutečně svobodnými, nesmíme podléhat závislostem. Nejde o to dávat dětem zákazy, i když i ty jsou někdy potřebné, ale především jim dávat vlastní příklad. Těžko budeme malému dítěti vysvětlovat, že má jíst i bez sledování pohádky na mobilu, když se sami při jídle díváme na televizi, nebo že nám mají naslouchat, když my nenasloucháme jim, že mají být k druhým citliví, úctiví, pokud nevidí náš postoj úcty k nim. Způsob jednání
a vzorce myšlení získávají děti pod pozorováním ve svém okolí. Snadněji se ubrání vzniku závislosti, když dokážeme jejich pozornost zaujmout a zapojit je do aktivního vytváření společenství. Když dáme prostor jejich tvořivosti a svěříme jim taky zodpovědnost. Jestli nám současné možnosti nabízejí mít všechno hned, zodpovědnost nás musí vést k výhledu do budoucnosti. Předvídání důsledků našich rozhodnutí, jejich dopadů na život osobní i na přírodu, kterou nesmíme ničit, a na národ, který nechceme nechat vymřít. Zodpovědnost pak vyžaduje trpělivost a vytrvalost. Jestli rozvinutá technika nabízí uživatelům bohaté informace, k nimž se stačí proklikat, musíme pomáhat dětem přemýšlet nad souvislostmi, vidět příčiny a důsledky, včetně konkrétních dopadů na reálný život. Prostě docházet ke skutečnému poznání. Tak nejen dozrají k moudrosti, ale i k dobrému životu, když budou zaměřeni na konečný cíl svého života, kterým je nekonečná radost s Bohem ve společenství svatých v nebi. Kéž nás oslava věčného knížete naší vlasti vede k moudrosti i v praktickém životě. Zodpovědnému pohledu na budoucnost, aby na nás příští generace mohly vzpomínat s vděčností. Svatý Václave, pomoz nám. Amen. Věřím v jednoho Boha, věřím v jednoho Boha, stvořitele nebe i země. Bratři a sestry, děkujeme dnes Bohu, že dal našemu národu svatého knížete Václava, muže, který je nám vzorem statečnosti, zbožnosti a živé víry. V následujících modlitbách se proto dovolávejme
přímluví jeho i dalších nebeských přímluvců. Podpoření přímluvou svatého Vojtěcha za naše biskupy, kněze a jáhny, aby byli zbožní, stateční a věrní. Modleme se podpoření přímluvou svatého Václava za nově zvolené zastupitele v našich krajích a dnes zvolené senátory, aby milovali svou vlast a dobře jí sloužili.